jaký ty třeba, Janí, vidíš nějaké jako výhody toho učení přes Skype? No je strašně moc. Tak jednak, jak už jsem to říkala před chvilkou, tak je to, že vám prostě nezabere jako čas, protože když byste měli někam na kurz, tak buď to musíte někam mít, nebo se musíte jako přemísťovat, takže to šetří ten čas určitě, kterýho si myslím, že už dneska docela jako máme málo, nebo to aspoň tvrdíme, že ho máme málo, takže jako škoda ho jako plýtvat těma jako činnostma, který úplně nám nic nedávají. Takže ten čas. No, to bylo jako zní takový klišé, ale on to fakt tak je, jo. Další je to pohodlí, že máme prostě studenty, kteří se učí v pyžamu večer, protože už se prostě se vysprchovali a chystají se o tom jako jít spát, tak jsou v pyžamu. Nevadí nám, když mají prostě umytou hlavu a ručník na hlavě, takže takový to jako pohodlí, že je to úplně jedno, že já jsem prostě doma, vzadu dala prostě pod dekou nebo jakkoliv prostě a nikdo nikoho jako neposuzuje, neodsuzuje, takže to pohodlí je ohromný. Pak to, jak jsem to říkala, to množství těch materiálů, že najednou prostě opravdu nejsme jako nějak limitovaní, že nás napadne něco, napadne mě nějaký téma rychle a mám jako za chvilinku k tomu prostě ohromné množství věcí, které jsou jako barevné, takže pro to vizuální zapamatování je to úžasná pomůcka, jsou velmi často interaktivní, takže můžeme pracovat i s těma věcma. A jednou jako další výhodou, kterou třeba si myslím, že studenti nevidí úplně vždycky jako výhodu, je to, že jsou to jenom jako oni, je to fakt individuální výuka. A to je super v tom, že najednou nejsem v té skupině a není to ani jako v té třídě, protože v té třídě, když jste sám, tak tam jsou takový ty jako místa, kde si můžete odpočnout. Když třeba si prostě otevřete učebnici nebo otevřete okno, protože tam máme tam teplo, nebo vaše učitelka nebo učitel prostě píšou něco na tabuli, vy máte jako klid a pohodu, tak tady to tak není. Tady opravdu jako si myslím, že musíte být, že ty studenti fakt musí být jako ve střehu, a reagovat jako velmi pohotově, což jako může být jako únavný ze začátku a úmorný. Studenti bývají jako únavní, říkají mi, ježiš, to jsem jako nečekala, to docela jako náročný, ale ono to je dobře, ono to je prostě tak, že najednou fakt tam jste jenom jako vy nebo tam ten člověk musí reagovat rychle. Takže mi to mnohdy jako připomíná i takovou tu komunikaci jako po telefonu, která je taky taková jako hbitá. A o tom je ten běžný život, že jo, o takový ty komunikaci, která není předem připravená, nemáme úplně vždycky jako čas se promyslet, co jako řekneme, když jsme zrovna jako v interakci s někým. Takže to má i tu ohromnou výhodu, že člověk musí jako reagovat rychle, musí být ve střehu, takže trénuje vlastně i soustředění, pozornost a i ten neposlední řadě jako ty další věci, které jsou strašně podstatné, protože jazyky bychom se měli učit komplexně, že jo, takže poslouchá, mluví, zároveň může, když bude chtít i psát a všechno toto dohromady se dá krásně skloubit a je to takový jako akční, takže ty lekce, teďka nevím úplně přesně, jak máš třeba dlouhý lekce ty, ale my máme jako kratší variantu trošičku, protože to fakt může být docela zápřeh. Ale jako teď to zní možná jako, že strašidelně, nebo tedy jako strašíme, ale ono to je, já bych to připodobnila k tomu, když my jsme vyjeli do té ciziny a byli jsme najednou jako hození do té vody a měli jsme teďka jako najednou nás někdo jako promluvil a teď jsme měli jako rychle a my jsme potřebovali rychle promluvit. A vypadávala z nás věty, které, když jsme si je potom jako znovu jako promítli, jsme řekli, pro boha, to snad jako ne, to jsem teďka řekla. Takže to je to, co si myslím třeba úplně jako v běžných jako školách, zase mluvím z mý zkušenosti vlastní, nemluvím o všech školách jako na světě nebo v České republice, takže to se úplně moc neděje, že ty možnosti moc nemáme a na tom Skypeu se to učí, takže si myslím, že se dostáváme o takové té fáze jako těch zablokovaných jedinců, kteří jako se bojí mluvit, ač mají nastudovanou gramatiku na vysoké úrovni a bojí se prostě mluvit, tak se dostáváme k tomu, že najednou se to jako láme, doufám teda, a že se díky tomu ty lidi jako rozmlouvají mnohem víc a líp a intenzivně a velice aktivně teda taky. Takže to si myslím, že jsou takové ty základní jako výhody. Mně nezbývá nic jiného, než souhlasit, taky odpadá neuvěřitelné množství stresu s nějakým jako dojížděním nebo nějaký třeba jako placení kafe po kavárnách, kdy se vždycky jako potkáváme třeba někde v kavárně nebo tak. A ten člověk je fakt jako nucený během té hodiny se celou dobu soustředit a jak jsi říkala, no, být celou dobu ve střehu. Myslíš, že má ta Skype výuka i nějaký nevýhody, nebo myslíš, nebo
Jsou nějaké situace, ve kterých bys Skype třeba jako nedoporučila, nebo bys řekla jako ne? Nevýhody. Tak jediná jako nevýhoda, která mě napadá, že se prostě někdy může stát, že nás technicky prostě pozlobí. To se stát může. Ale potom je dobrý si prostě nějak nastavit, projít ten svůj počítač a to, nebo to svoje jakýkoliv zařízení, přes který se jako chci učit, zjistit si, jaký tam jsou možnosti, jestli to odpovídá tomu, co ten Skype prostě potřebuje k tomu, aby to běželo prostě dobře a bez problému. A pak si myslím, že nás úplně jako nic kromě nějakého jako celorepublikového výpadku Skypeu, že nás jako nemůže asi nic jako potkat. Pro koho jako jo a ne. Já vždycky říkám každému, a říkám to i svýmu synovi, a říkám to všem, a říkám to i sama sobě, že prostě jako neházím nic přes palubu, dokud to nevyzkouším. Takže já vždycky radím, vyzkoušejte si to, nevyhovuje, OK, tak to nedělejte. Jo, tak to prostě tak fakt si jako najděte, protože fakt jsou lidi, kterým to vůbec jako nemusí vyhovovat. A je to úplně v pořádku. Ty ať si prostě hledají ten způsob, který vyhovuje jako jim, ale nebejt tomu třeba tak skeptičtí, jako jsme třeba jako by byli my, nebo my jsme byli a přesto jsme do toho šli a zkusili jsme to. Takže já vždycky říkám, dejte tomu šanci, vyzkoušejte, když vám to nebude vyhovovat, řekněte na skle, děkuju a nic se neděje. To je možná taky, ale bychom se dostali k něčemu jinému, že my prostě jako mám pocit trošičku, že my obecně jako Češi máme problém s tím jako říkat ne, no. Takže ty lidi se to jako, i když jako nejsou, a proto já vždycky jako ujišťuju, že opravdu jako není nutný pokračovat, když jim to nevyhovuje, tak někdo s tím může mít problém, že si jim potom jako těžko říká, že nechce, i když se mu nechce. Takže ať se to nepustí, než aby potom musel někoho jako odmítat. To může být jako ten důvod. A jestli to jako pro někoho není, já si nemyslím. Já si myslím, že pokud ten člověk je natolik technicky jako zdatný, že dokáže se přihlásit na ten Skype, zjistí teda, že nebo nemusí ani ten člověk sám, že dneska mu kdo určitě rád pomůže a zajistí a zařídí. Takže my jsme třeba učili opravdu jako třeba i lidi, kterým bylo 60 a víc, protože prostě měli motivaci, že měli děti třeba v zahraničí. A stejně tak si myslím, to je docela takový diskutovaný téma, že to může být úplně jako výborný i pro ty děti. Hodně lidí jako říkají, no jo, ale na těch počítačích jsou jako pořád, ještě jako tam budeme jet spát i jako na tu výuku. No tak já si říkám, no právě, teď tam jsou pořád, tak když už tam jsou na tom počítači, tak ať tam jsou aspoň smysluplně. Jo, a nebo prostě ať tam jsou chvilinku, ať si chvilinku hrajou ty hry a pak chvilinku prostě, když už to stejně to zapnutý jako bude asi, pokud se to teda ta rodina nějak nenastaví, takže mají nějaký prostě hranice a nějakou dohodu mezi sebou. Tak přece ono to tak jako je už teď, tak když už teda to tak jako je, tak ať to je třeba takovouhle formou. A zase je to o tom přístupu, že samozřejmě jinak bude vypadat lekce přes Skype s tím dítětem a jinak bude vypadat lekce s člověkem, který mu třeba je 50-60. I když si myslím, že je to škoda, že by to klidně mohlo být úplně stejný a užili by si to obě dvě skupiny. Jo? Takže si myslím, že jako nenapadá mě, pro koho vyloženě by to nebylo. Pro lidi, kteří fakt třeba jako už je nervuje jenom představa, že si mají zapnout počítač, tak třeba možná těm bych to úplně nedoporučovala. Ale jak říkám, jako je možný dohledat pomoc, nechat si poradit, napsat třeba instrukce, jak postupovat a potom už to je vlastně jako všechno na nás, té druhé straně, takže oni už potom jakoby nehnou ani prstem, kromě toho, že s náma jako mluví, komunikujou. Já jsem se párkrát právě potkala s takovým snad až jako předsudkem, právě, že Skype je přece jako něco pro mladý lidi nebo jako pro mládež. A vlastně bych to i ráda jako chtěla vyvrátit teďka, protože mám i žáky, kterým je třeba jako přes 50 a je to pro mě úplně v pohodě, úplně přijatelný, že se prostě jednou třeba za ten týden spojíme přes ten Skype, kdy oni jsou schopni zapnout si ten Skype, všechno jako technicky běží a když to jednou za 2-3 měsíce vypadne, ať už internet nebo nějaký jako technický zázemí, tak jako stane se, no, to je prostě musí se s ním počítat, že občas se to samozřejmě jako stát může. Není to podle mě jako žádná vada na kráse. Jediný třeba, co mě napadá, komu bych Skype výuku určitě nedoporučovala, pokud někdo ví, že žije, ať už třeba jako v nějaké oblasti, nebo já nevím, někde na horách, nebo fakt jako někde, kde je fakt jako špatný internet, kde ten internet třeba vypadává 5krát za hodinu, tak to jako vím, že
Radši ne. To bych radši fakt jako na tom místě si radši zajela jednou za týden do nějaké té jazykovky nebo se potkala s tím lektorem jako naživo. Ale to by byla asi taková jako jediná situace, ve které bych tu Skype výuku nedoporučovala. No. Jo. Jani, koho ty nejčastěji učíš? Nebo kdo se nejčastěji hlásí na Skype výuku? Mě ještě napadá, jak jsi mluvila o těch jako starších lidech, tak já na to chtěla říct jako vtipné jako poznámku, že moje babička s dědou, kteří před třeba nějakýma 3-4 rokama nechtěli jako ani slyšet o tom, že by snad jako měli mít počítač, to jako v žádném případě. Tak dneska, když tam jako přijdu, tak je úplně úžasně, jak tam jako surfujou velmi jako zdatně. Takže já bych jenom chtěla jako pozbudit ty, co třeba jako mají pocit, že pro ně to není, že to vůbec nemusí být pravda, že to může jako fungovat úplně skvěle. A koho nejčastěji? Je to strašně jako různý, ale kdybych to měla nějak vymezit, kdybych měla říct teďka jako jednu nějakou věkovou skupinu, tak se třeba pohybujeme v rozmezí, já nevím, třeba od nejčastěji od třeba nevím, 25 do 40, to je asi jako nejčastější věková skupina, která se nám ozývá. No, ale je to jako sranda, že to jsou právě jako třeba ti rodiče, kteří si to vyzkouší a tak je to jako nadchne, že potom jako zapojují i svoje děti. Takže ono se to jako od té skupinky přesouvá potom na tu skupinku mladší a nebo potom i tu starší, protože třeba ty děti právě jsou někde třeba v zahraničí, nebo se třeba i vdají nebo ožení do zahraničí. A ty babičky, dědečkové mají potom ohromnou motivaci ten jazyk se naučit, protože chtějí komunikovat se svým tchánem nebo s nachou nebo zetěm, takže a i opačně vlastně. Takže ono se to jako tak jako přelívá podle toho, jak kdo s náma jako má ty zkušenosti, ale nejčastější pak od těch 25 do těch 40 asi bych řekla, to je jako nejběžnější. U mě to funguje vlastně tak nějak jako podobně taky, no. Tady tato právě cílová skupina nebo jako věkové rozpětí. Hodně často se třeba i hlásí jako maminky na mateřské, jsem zjistila, že pro ně je to očividně fakt takový jako způsob, kdy můžou být doma s těma dětma nebo s tím dítětem, nemusí chodit nikam prostě do té jazykovky nebo nikam prostě jako externě, ale že fakt jako můžou zůstat celou dobu doma. A můžou mít to dítě i třeba jako při té výuce na klíně a je to úplně jako v pohodě. Že občas se mi třeba jako stalo, taky při té výuce, kde mi nějaká jako maminka říkala, Ježišmarja, a může tady prostě jako sedět se mnou teďka na tom klíně, to moje dítko, a já jsem říkala jako úplně v pohodě prostě, že já s tím jako nemám nejmenší problém. A pro ty mamky je to fakt takový jako, taková dobrá cesta, jak na těch jako jazykových znalostech pracovat a zároveň jako nemuset vzdalovat od té rodiny nebo od těch dětí. No.